Zdravím všechny pařeny, tady je Michal nebo Dust. A vítejte všichni na mém novém channelu a první video, které vám ukážu. Dneska jsem si říkal, že je něco, co by každý, kdo začíná, měl umět. Budu navazovat na své poslední video, kde jsem ukázal, jak natáčet videa na YouTube. A teďka vám ukážu nějaké základy, jak pracovat se Sony Vegas. Tak se do toho pustíme. První, co uděláme, je samozřejmě, že buď to můžete otevřít si ten soubor, který chcete, se kterým chcete pracovat, můžete otevřít tady, to znamená, že dáte Open, teď tady dvakrát klikáte na tohle a ono se vám to rozjede, a nebo můžete jít přímo do té složky a akorát ji vzít a přetáhnout takhle. Můžete to dát rovnou na začátek, nemusíte, záleží na vás. Tak, to máme. To vlastně to video a teďka, kdybychom chtěli upravovat ještě zvuk, tak tam, když máte třeba samostatně tu stopu samozřejmě, tak já tady pojedu sem, sem a to, co k tomu patří, nebo to je vlastně jedno, to může být úplně, úplně zvlášť, cokoliv, na tom nezáleží. Tady k tomu hodíme zvukovou stopu a s tou budeme pracovat taky potom. Je trošku delší, ale to nevadí. Tak. Tohle první věc, co jsem udělal, je, že když tady to natáhnete nebo přitáhnete zpátky, tak to vlastně ustřiháváte. To samé to funguje u videa. To je taková základní věc. Dále tady vidíte, že to mám roztáhlý, takže stačí akorát přiblížit kolečkem nebo oddálit kolečkem myši. A pak se dostanete teda kam chcete. Můžete se přiblížit až maximálně, kam to jde, sem. A tady ty jednotlivé čáry, to jsou potom framey ve videu. Jak vždycky vidíte třeba, že video má 20 frameů za sekundu, nebo 25 frameů za sekundu, 30 frameů za sekundu, tak tohle je. To znamená, že já když mám video, které natáčím v 60 framech za sekundu, tak 60 tědlech je 1 sekunda. To je jenom tak jako pro začátek, abyste věděli. Takže první, co začneme, co asi budete chtít udělat, je useknout video, protože většinou na začátku máte nějaké věci, které nepotřebujete. Když začínáte točit a chcete to useknout. Takže co uděláte? Můžete si to přiblížit, najdete si místo, kde to chcete useknout a zmáčknete S. A tím se vám to rozdělí takhle na dvě části. Whoop, whoop. A pak akorát kliknete na tuhle část, dáte delete a smažete. To je jednoduchý, to samý funguje s audiostopou. Dále vidíte, že tady máme vlastně video, který natočíte, se bude skládat ze dvou věcí. Bude to audio ze hry, video a potom tady máte ještě audio z vašeho mikrofonu. Ale co když třeba potřebujete jednu z tohohle vymazat a když ji vymažeme, ups, tak se nám to vymazalo celý. No jo, co teď? Teďka úplně jednoduchá věc. Zvolíte si tady tu jednu nebo tady tu druhou, zmáčknete U jako ungroup, jako aby se z toho vzala pryč skupina, aby se to vzalo pryč ze skupiny a pak už tím můžete pohybovat každým zvlášť a operovat s každým zvlášť. Pak samozřejmě, když kliknete na jedno, podržíte CTRL, kliknete na druhé, podržíte CTRL, kliknete na třetí, zmáčknete G, tak se vám to spojí do skupiny a teď se s tím manipuluje se vším. Tak, to by byla taková úvodní základní manipulace z videí. Čím se budeme chtít zabývat dál je hlasitost. Což budete samozřejmě taky ve videích potřebovat. Buď to můžete najet takhle nahoru na audiostopu, nebo tady na tuto jedno, a táhnout dolů. Vždycky najedete nahoru, než se vám tam objeví takováhle ručička. A pak táhnete dolů. A tamhle vidíte decibely v tom malém okýnku. Takže když to dám až takhle úplně dolů, tak to nebude slyšet vůbec a takhle se to jenom stiší. To samý můžete samozřejmě udělat s tím gameplayovým, to je jedno. To není tak nahlas, takže tady nejsou teďka vidět ty frekvence, ale věřte mi, stíší se to. Když ale nechcete mít celý video stišený, tak co musíte udělat je kliknout tady na to, Envelope Edit Tool, kliknete tady na to, potom si vyberete tu stopu, na kterou to chcete dát, buď to tady to audio, nebo tady to audio, kliknete pravým, hop, a dáte, tady najedete na Insert or Remove Envelope a dáte Volume. A ono se vám tady uprostřed objeví taková tenká čára. Teď touhle čárou můžete pohybovat buď to celou, samozřejmě takhle zase dolů. Teď už se vám ty frekvence nesnižujou, ale pořád tam běží decibely v tom vokinku, takže pořád poznáte, jak hlasitý to je. Jenže my pořád nechceme pohybovat s tím celým samozřejmě, že ano? Dejme tomu, že tady to chceme odsaď až sem, to chceme víc nahlas a odsaď až sem to budeme chtít potichu. Takže co uděláte, kliknete a add point, přidat bod,
a kliknete další. Tady to vám jakoby ohraničí to, kde chcete začít, aby to bylo hlasitější, a tady s tím si potom budete pohybovat. Takhle to samý potom uděláme tady. A tady to bude mít hlasitější. Zase naopak, když chcete stišit, tak to je to samý a uděláte to takhle. Tady si přidáte další body a uděláte to takhle. To je jednoduchý. Ale je tu další možnost, jak tohle udělat, když chcete něco stišit. Ne zhlasitějšit, zhlasitějšit víc na hlas, to bude možná lepší použít, ale stišit. A je tu jednodušší možnost, jak to udělat. Opět si necháme v ruce ten Envelope Edit Tool, klikneme pravým, dáme Insert or Remove a dáme Mute. Teď co to udělá je, že vám to tady nahoře, vám to hodí nějakou, nevím co to je za baru, trochu jsem barvoslepej, pardon. A to je takzvaná jakoby mute linea, jako stišovací linea, by se tomu dalo říct. A ta jde jenom dolů anebo nahoru. Když je dole, tak je to úplně stišený, když je nahoře, tak to běží normálně. A s tím potom můžete manipulovat jednodušeji, že tady dáte jenom přidat jeden bod a tím, že je to buď to úplně potichu nebo úplně nahlas, tak stačí hýbnout tímhle dolů a vlastně tam, kde budete, tak se to stiší. Nemusíte tam přidávat ty další body. Takže to je dobrý, když chcete něco úplně stišit, třeba když vám vždycky mezi tím, když mluvíte, tak vám občas hrachtá mikrofon, tak je dobrý vždycky si to přiblížit. Dejme tomu, že tady v tom bodě by mi rachtal mikrofon a tady si vyberete tu část, kterou chcete, aby byla úplně stišená. To je zhruba tak k audiu. Nic víc zatím potřebovat nebudete. Na podrobnější věci se podíváme později, i když o audio moc nejde. Důležitý je video. Teďka, co taky můžete udělat s videem, je zase tady to pozor, ať s tím nemanipulujete, musíte se zase zvolit zpátky tady na Normal to Edit Tool. Tady, co má video nahoře, má opacity, což je průhlednost. Takže když chcete manipulovat s průhledností, tak můžete manipulovat s tímhle. Důležitá věc, pozor, tady máte taky hlasitost. Ale když dáte tady hlasitost sem, tak v renderu se to potom neprojeví a budete to mít normálně stejně hlasitý, stejně jako tady. A stejně jako tady to průhlednost. Taky když s tím budete hýbat a dáte to třeba sem, tak si říkáte, jo, mám to průhledný, to je dobrý, ale ve skutečnosti ve videu to nebude. Další důležitá věc, kterou vám chci udělat, kterou vám chci ukázat, pardon, je tady to okýnko. Dáme si to na normální světlo, snad něco vidíte, když to dáte sem a dvakrát poklikáte, tak se to vrátí zpátky na původní číslo. Tady taky, vidíte? Tak. Tady to okýnko, to vám ukazuje, co je momentálně ve tady, kde máte tady tu lineu. Prostě akorát kliknete tímhle, to se vám neřekl, ale to je docela jasný. A to vám ukazuje ten frame, na kterým se to právě je. Tady to vidíte. Ale někdo má třeba slabší počítač, takže chce, protože i mně se občas stává, že když si pustím to video, tady já to pustím teda, tak teďka se mi to zrovna seká, není protože fair, ještě něco no? Ne, já si myslím, že není. A uděláme si tady takový. Teďka sice něco renderuju, takže se mi to seká a proto udělám právě že tohle. Tady to je preview, to je jak se vám to tady bude zobrazovat. Dám draft a dám auto. Nebo respektive můžu dát draft a dát třeba half, to je jedno. A když to automaticky, tak vidíte, kvalita se zhoršila, ale tady to zase tak kvalitně vidět nepotřebujete. Není fair, no? Ale já teď si myslím, že není. A tady stišíme trošku. A teď už to jde úplně v pohodě, vidíte? Sice je to hůř vidět, ale jde to, aspoň vidíte, jak to funguje. Takže já si dám tady preview a dám si třeba half a půjde to hned líp. A tady s tím oknem můžete samozřejmě manipulovat, když kliknete tady na to, tak se vám to buď to zobrazí na externím monitoru, anebo se vám to zobrazí na celou obrazovku takhle. Escapem se z toho akorát vyhodíte. Taky si to můžete různě takhle přeházet. A to je zhruba asi pro tohle okno. A ještě tady k tomu, tady mnozí jste si možná všimli, někteří možná ne, tohodle. To je taky důležitá věc. Právě když chcete, abyste to měli úplně na nejlepší a už to chcete vidět, nebo nám tam rovnou best, nebo full, a rovnou chcete, aby se vám to nesekalo tady na tom, protože to chcete se prostě podívat, jak to vypadá se všema efektama. Takže co uděláte je, že si vemete tady tu věc, takzvaný loop region, tak smyčku vám to takovou udělá. Vyberete si tu oblast, kterou chcete vidět a zmáčknete Shift a B. Ono vám to udělá takovej mini render.
A teďka, když kliknete potom na to, tak to bude všechno plynulé a nebude záležet na tom, co děláte, protože to bude mít všechno v paměti. Další věc samozřejmě je, že si můžete pomocí tohodle vybrat, kterou část chcete renderovat. Což já používám dost často, protože mně se stává, že mi Sony Vegas vždycky konec videa pár sekund ustřihne. Takže si tohle nastavím za to. A tady mi vždycky pár sekund ustřihne na začátku, takže tohle posunu a nechám to tady. A teďka se mi vyrenderuje tenhle kus jako černá obrazovka, ale jakož mi to většinou usekává, tak tam ta černá obrazovka nebude a začne to rovnou na videu. Jak docílíte toho, aby se vám to vyrenderovalo v tomhle týdle smyčce, je, že dojdete normálně do file, dáte render. Teď tady se vám objeví, kam to chcete uložit, k tomu se ještě budeme věnovat. A tady máte render loop region only. To znamená, že se mi vyrenderuje jenom to, co jsem si vybral v té oblasti. A když bych samozřejmě nechtěl, tak se mi vyrenderuje normálně jenom to video. Ale já chci teďka. Na to si dávejte pozor, protože občas se vám můžete stát, že prostě kliknete a budete to mít prostě třeba takhle a takhle. Ani si toho nevšimnete. A pak, když to vyrenderujete samozřejmě, dáte render, tak to bude už automaticky nastavený, aby tam bylo jenom tohle a vyrenderuje se vám jenom tenhle kousíček. Tak a poslední věc, na kterou se podíváme, je v jaké kvalitě renderovat. Takže si tady otevřeme New. Tady to nepotřebujeme ukládat. Já osobně mám zvolené tyto možnosti. Nepřijde mi jako nutný procházet všechno vším všude. Prostě si to nastavte tak, jak to mám já. Tady akorát vyberete, že chcete HDV 720 30 frameů 1280 na 720. A budete to mít 30 frameů za sekundu. A bude to HD kvalita. Tohle je pro mě nejlepší nastavení a na YouTube, jak to vidíte, tak to vypadá dobře. Pak si tady zvolte všechno, co jak to má, Motion Blur Gaussian, k tomu se zatím nemá cenu moc vyjadřovat. A tady si můžete dát Start all new projects with these settings. To znamená, že všechny projekty budete začínat s tímhle nastavením. Takže kliknu OK a mám ho tady nově. A ještě teda jsem si vzpomněl na jednu věc, kterou uděláme. Důležitá věc. Options, Preferences, General. Teďka najedete tady na to. Tady to je důležitý. Občas se stává, že něco střiháte, jdete do jiného programu a pak zase jdete zpátky a ono to automaticky zavře vám část nějakých těch souborů, který si tam dáte. Mám třeba složený video z 6 malých souborů, z 6 malých klipů a ono mi to třeba 4 z nich hodí offline. A tomu se vyhnete, když tady to odkliknete. To je důležitá věc. Pak byste byli naštvaní, že by vám půlka videa byla jenom černá obrazovka a byl by tam jenom zvuk. Tak to je pro dnešek asi všechno. Příště se budeme věnovat nějakým efektům, jak upravovat video, aby to líp vypadalo, jak třeba mít kousek obrazovky tady a zbytek druhou obrazovku, jak dělám u svých webcam videí. Tomu se budeme věnovat všemu příště a já se s váma taky u příštího videa uvidím. Mějte se.